Vážně, další voňavka. Neměla bys radši malýmu koupit to auto, bude mít přece narozeniny. Nebuď naivní, klasika, neustále se za něco odměňovat. Co se třeba takhle zdokonalit v angličtině? Hm? Jak se řekne, měla bych na sobě zamakat. Whatever se to řekne. No tak, potřebuješ se trochu uvolnit. Všichni se někdy rádi odměníme. No a u nás si vybere každé vaše já. Vivantis.cz. Od kabelky po parfém.